18. ročník soutěže Podnikatel roku 2017 má své vítěze. Slavnostní vyhlášení dvou kategorií proběhlo za účasti a podpory primátorky hlavního města Prahy v prostorách její rezidence na Mariánském náměstí. Do Prahy podnikání patří, konec konců je to největší ekonomická síla v tomto státě. Přinášejí hodnoty do našeho státu, dávají práce lidem a tak když někdo dosáhne určité úrovně, má několik zaměstnanců, je úspěšný v tom, co dělá, tak si to zaslouží veřejné ocenění a uznání. Během slavnostního večera této mezinárodní soutěže byly vyhlášeny dva regionální tituly. V obou dvou zvítězily ženy. Titul Podnikatel roku 2017 hlavního města Prahy získala Simona Kionková, zakladatelka České přepravní společnosti Zásilkovna. Já mám hroznou radost i za to, že vlastně jsem trošku zředila takový ten poměr muže a ženy a myslím si, že to zase bude další výzva pro další podnikatelky ženy, aby se prostě do té soutěže příště přihlásily. V oblasti Středočeského kraje pak zvítězila Alexandra Kala, zakladatelka společnosti Profimed, přinášející na český trh nejmodernější pomůcky ústní hygieny značek z celého světa. Já to ani neberu jako výhru, ale jako řekněme takové uznání a myslím si, že to potěší všechny u nás v Profimedu a určitě nás to i posune dál a budeme se snažit ještě víc, aby jsme prostě se tady snažili o tu prevenci, aby jsme motivovali lidi, aby jsme prostě dělali svoji práci dobře. Všechny kandidáty hodnotilo 11 porotců, z nichž 7 tvořili vítězové podnikatele roku z předchozích let. Kristýna Svobodová, Televize Praha.